Rychlý dozor. Zase mi začíná pršet, jako minule. Už je makají na parotěsu, tak se na to podíváme. Tohle je pěkný. Tak by to mělo být. A jak musíš ty termíny? Pěkná práce. Ale mějte se, naschle. Chci doprolepit. Lepovačka pěkná, jo? Pásky od izocelu. Pěkná. Za mě rychlý dozor. Za ani klientovi nebudu počítat. Není co řešit. Pěkná práce. Ukázali jsme si, kde co prolepit. Hlavně tam bude prolepovačka vlastně mezi rastrem a sádrokartonem, jo, tam poběží parotěs, čili veškerý prostup, jak jsme si říkali minule, budou skrz tohleto, jo, ale za mě naprosto pohodě, komín moc pěkný, musím smeknout. Máme tady předání, myslím, že jsme v termínu, ono to dneska nebude video, tam téma předání a taková předávka. O co jde, máme týden do předání a my si projdeme tu finálku, dá se říct, a zatovitel bude mít v bodech prakticky seznam věcí, který do toho termínu odstranění má možnost ještě odstranit, aby se předával takzvaný s čistým štítem. To je ideální varianta tohleto. Takže tolerujte určitý chyby, které tam teďka budou, protože jsou prostě odstranění, není to finální předávka, jdem se na to rovnou podívat. Tak jsme na fasádě. Dáme ten za utrhnutí rukou. Jo, 380 V, to prostě se dělá zápustní. A když už teda dávám ty zásuvky, tak vypínač, tak by mohly být prostě ne bílý, ale prostě v antracitu už je takhle blízko. Ale budíš, fasáda. Tmavý odstíny se strašně špatně točej, jo. Čili svým způsobem je flekatá, jako je to tam vidět, ale na druhou stranu a na obranu všech fasádníků, já bych to nechal být, jo. Jako líp se to stěží dá udělat líp prostě, jo. Tmavý odstíny jsou vždycky problematický. Jistým způsobem a s fasády akceptovatelná, i když tady ty určitý pohyby prostě jsou. No. Tak, pak tady máme parapety. Jsou velice pěkně osazený, to se mi líbí, je to krásný, je to pravouhlý, apulišta, tohle to je jenom nic. To je pěkný, hele, fasáda, pohledová strana. Já mám takový pocit, že možná trošičku tamhle zapršelo. Jo, že to natáhli, ale tamhle nahoře, že trošičku zapršelo, protože je tam takovej flíček. Ale jinak, jo, to jsou 2 metry čtvereční, když to vezmu z ty plochy, tak to je naprosto v pohodě. Čení fasáda na apulištu u těch tašek krajových, jo, žádná, většina firm tam dává vždycky nějaký plechy, něco, ne, tady to je čistý řešení, to je pěkný, klobouček, pěkný. Tak pojďme se na to podívat, voda teče po HS portálu, teče dolů, teče dolů, teče a musí někam stýc a musí být odvedena mimo ten sokol. A teďka neuteče, zateče. Chybí tady parapet, to je jediná věc. Ale tamhle to je zajímavý. Oni totiž místo, aby... Bylo, jsou dva způsoby, jak zahájit tu fasádu. Jo, že fasáda začíná zároveň s deskou, nebo začíná zároveň s čistou podlahou, což je tady ten HS portál. A tady to udělali úplně jinak. Tady fasádu normálně začali ještě vejš. To znamená,
zajímavých 15 cm na čisto. Nevím z jakého důvodu, to není podstatný, ale tohle to je důležitý. Že ta kolejnice se jim akorát schovala do toho soklu. Když ten sokl byl o centimetr tenčí, tak ta kolejnice už bude koukat ven. Jo, to je jako klobouk. A druhá strana, no, tam už to není to pravý ořechový. Jo, tam už 2 mm kouká, ale furt to není nic strašného. Tady měli hoši ale zatraceně velký štěstí teda. Podíváme tady, u toho HS portálu parapet není, tady je, jo, čili dodat se dá. A je zajímavá ta lišta, tak tady pěkně kouká už, jo. Super, super, odkladač pěkný. Líbí. Buch, tichý doraz není, tam ani tam. Dobrý. Jo, firma stavěti používá pásky, super. Zajímavá lišta, která se lakovala. Ještě zalištovat. Správně zařízl to. Krycí růžice. Zalištovat. Pěkná komora. Buch. Jo, prostě bez dorazu. Šáde. Tak jsme v koupelně. Druhá koupelna. Poměrně velká šikmina tady. Jo, už teďka vlastně na to podíváme, už buším do hlavy prostě, jo. No, pozdějnicová scéna mohla být prostě vyšší, no, ale to pozdě běchá honit. Tak jak se tady s tím obkladač poradil? Poradil se s tím dobře, hele. Jo, silikonek, tmavej, tady blbě vidět, je tady strašná tma, žádná žárovka tady není. Jo, tady je silikonek nikde, ale jo, vypadá to akceptovatelně, i s tou přizdívkou, dejme tomu. I s tou přizdívkou. V pohodě, super klika z boku, došáhnu na ní, velkoformát až nahoru. A krásně se potkal, hele, za mě pěkný, koupelna. Hlavně pěkná. Jo, tady vychází ten komín. Jo, hele, balkonovky. A jak jsou zalištovaný. Jo, prostě elková lišta. Jo, klasická soklovka zakončená na hraně. A pak už jde jenom elková lišta. Protože proč? Protože kdyby tady byla lišta, tak já ty dveře neotevřu do pravý úhle. Ono tady stejně musí být to zábradlí, ještě tady chybí. Co bylo toto, tyjo? Zajímavé. Ještě by na žalusku? No jasně, na žalusku. Vypínač. Elektrická podlahovka, klima. Zkusím dveře. Jo. Dveře od se posunu prosto v pohodě. Lištovačka výmlba. To je zajedno. Jo, je to prostě Fermacell Q4 tmelený. Je to prostě hladký, jak dětská prdílka. Neznám lepší, jo. Neznám fakt lepší firmu, která by dělala sádroše. Zase lištovačka, jo, já vím, že to je znouzecnost, ale líp se to udělat nedá prostě, jo, nedá. Tady dokonce vidím, že ta špaleta je trošičku vyhnutá, ale všechno to přebíjí, fakt ty povrchy, jo, to je jednička s jezdičkou.
A poslední pokoj. A tady už nám dokonce kouká kabel. I když tady ta žaluzie vůbec nemá být zvenku, jo. Tady vůbec nemá být. Protože tam žádný kaslík ani není. Jinak zase pěkně zalištovaný. Ale za mě v pohodě naprosto. Tady není co. Pěkný, ty plochy, to je nádhera. No to je dobrý hnůj tohle. To je dobrý seník. Že ještě zvenčí ten nášlapný parapet se nějakou HS portálu, jinak je to pěkný, není co víc. Ježiš, to zbylo materiálu. Mám tady krásně mokré. Moje pocity, pěkná práce, nadprůměrná. Respektive řeknu to jinak. Když máte někde Q4, jo, to znamená celoplošní tmelení stěn už ve standardu, tak to je opravdu baborák, tohleto. Řeknu to jinak. Stále najdete ve firmách, které jsou v top 10, najdete firmy, které vám do rohů vnitřních spoluakrylový tmel. Já vždycky říkám, moši, minimálně páska. A tahle firma tam dá nejen tu pásku, ale celoplošně, vám to hodí do Q4 prostě. Takže jdete rukou prostě po stěně, po tom fermacelu a vůbec není chlupatý, tak jak někdy bývá. A je to absolutně hladionký. Jinak celkově jsou to jenom opravdu detaily, které tam byly. Jo? Jsem tam nějaká sádrokartonařina, výmalba, nic zásadního tam prakticky nebylo. Takže za mě, hoši, klobouček, doporučitelný. Aby to dnešní video nebylo tak krátký a možná bylo i aktuální, protože tohoto točím se zpožděním, tak se pojďme podívat na rok 2023, první kvartál, jaký máme stále brutální rozdíly v cenách. Jo? Je to jako dozor, když na to koukám, si říkám, jako ty firmy jsou blázni, jo? Protože teďka, když firmy nemají kšefty, noví klienti se díky vysokým cenám hypoték a stálým nedostatku pozemků se negenerují, tak jak se vždycky generovali. Tak klienti, když poptávají, respektive je tady takový jeden fakt, že klient si udělá projekt u jedné firmy, pak ho vezme a jde jinam. A normálně to postaví jinde. Prostě stává se. Já vidím, že každý pátý klient toho se takhle udělá. Nicméně, co chci říct? Takže když takhle klient vybírá, já jsem většinou u těch výběrových řízení, kde vám hodím oko do toho rozpočtu, udělám to nezištně, nic za to nechci, prostě hodím tam oko, tak vidím šílený rozdíly. Jo. Můžu říct teďka dva. Patrový dům o 360 metrech užitné plochy. Jo. A teďka si pojďme říct, v jaký konfiguraci, difuzně otevřeno s tepelným čerpadlem do podlahy, s rekuperací a končíme výmalbou. Jo, to znamená ty vnitřky, to znamená koupelny, podlohové krytiny, schodiště, dveře, si klient už dělal sám. Firma udělala projekt, udělala následně zpřesněná rozpočet a je tam 11 milionů. 11 milionů a bez desky. A pak klient osloví jinou firmu, daleko menší, která mu to udělá za 7,5 i s deskou. To je pěkný, ne? Jenom třeba u té desky si vzpomínám, že stála 620 tisíc a deska měla plochu 200 metrů. Jo, 200 metrů čtverečných desky za 620 tisíc bez daně, což bude zdaní nějakých možná 700. To je, myslím, že dobrá cena na dnešní dobu. Jo, takže klient říká, v tom bude určitě nějaký figl, když jedna firma mi to dá za 11 a druhá mi to dá, dejme tomu, za 7,5. A navíc z těch 7,5 už mám i tu desku. Není tam figl. Jo, ano. Firma A, která byla dražší, to má třeba firmacel na stěnách. Ta druhá tam má jenom obyčejný sádrož. Ale víte co, to jsou rozdíly třeba 30 tisíc nebo 50 tisíc sem, 50 tisíc tam. Ale prostě 4 mega rozdílu, jo. Tam to je silně o těch maržích. Druhý případ. Bungalov u jedné firmy 100 metrů užitné plochy 5,8 mega na klíč se základama. Jo. 100 metrů užitné plochy v dnešní době za 5,8 mega. A druhá nabídka ve stejné konfiguraci, to znamená difuzně uzavřeno s tepelným čerpadlem bez rekuperace v obou případech 4,2. 5,8, 4,2. Pak mám ještě jednu teďka šílenost. 77 metrů čtverečných za 5,2 mega zdaní na klíč ze základem. 77 metrů, jo, za 5,2. Nesmysl, prostě. To nejsou reální ceny.
Takže já teďka opravdu vydávám, že některé firmy, já to říkám stále do kolečka, prostě už pochopili, že se smráká, že se to řítí do krize, že ten vlak brzy narazí a šáli s ním na svý marže. Ale ta drtivá část firm to ještě nepochopila. Stále tam prostě spol ty svoje předcovidové marže. Ale je to na vás klientech, abyste si prostě tu výběrkou udělali a srovnali ty ceny. Jo, že dneska opravdu to není, jak bych to řekl. No totiž dneska to není kosmetický rozdíl v cenách, ale jsou ty nůžky jsou neskutečně, ale opravdu neskutečně teďka otevřený. Takže, jak já říkám, konečně klienta házet další část provazu. Je to samozřejmě u těch maržích těch dodavatelů, těch výrobců. Jo, svým způsobem dřevo šlo dolů, ustálilo se na nějaký ceně, ale třeba se to vůbec netýká palubek. Jo, palubky nebo z modřínu, když se podíváte, terasovina evropské nebo sibirské modřín, 1000 korun za metr prostě, jo. Palubky 600, jo. Ve smrku 400, jo. Ale přitom, když platíte tomu zdroji, tomu výrobci, tak je dostanete třeba za 250, za 300, jo. Čili jak to je? Ty jednotliví přeprodejci, tam prostě jsou schopní v dnešní době prostě rvát i 100% marže. Prostě tak to je, jo. 100% marže prostě. Koupím palubky za 200 a prodám je za 400. Takže nedávno jsem jeden případ takhle, krásně jsem ho viděl na vlastní oči, takže vím, o čem mluvím. A to je ten problém. No nic, konec pláče. To se dáme příště. Já myslím, že po těch dobrých sériích by to zachtělo nějaký pruseráře. Tak se těšte.